Takže ahoj, vítám vás do dalšího videa. A v tomto videu vám chci ukázat svého jednoho nového LPS a doplňky, ne k němu, ale prostě normální doplňky. Takže asi začneme tím největším doplňkem na světě. Takže je to tato louže bláta, ukážu vám ji i zblízka. Takže toto. Potom další jsou tyto brýle. Kámoška mi je záviděla. Další je tady takováto bluzička a to je k tomu LPS. Další je hovno. A poslední je tento LPS. A asi nějak to na to nasadíte. No, nebo teď to nebudu dělat. To uvidíme v nějakém LPS filmu. Takže čusák, busák, auto, busák. Čau!